Být v Evropské unii má své výhody. Unie má totiž svá pravidla nejen pokud jde o klima, kde poručí větru dešti, nejen pokud jde o pohlaví, která nejsou ani dvě, ani tři, ale má svá pravidla i pokud jde o věk. Když jste v Evropské unii zvolený politik, jste do 40 let mladí. Co na tom, že například podle Portugalců končí mladí v 29 letech? Pro unijní program mladí zvolení politici je to 40 let a basta. Trochu mi to připomíná Nezvalovi verše z roku 1950. Národní umělec, funkcionář KSČ a autor budovatelské poezie tehdy napsal, cituji, Mladí jsou všichni, kdo nás převedli do nové epochy s Klementem Gottwaldem v čele. Mladý je zápotocký, mladý je nejedlý, mladá je strana a její ručitelé. Konec básně. Z uvedených mladých protagonistů byla tehdy mladá jen KSČ, Klementu Gottwaldovi bylo 54, Antonínu Zápotockému 660 a Zdeňkovi Nejedlému 72 ,70 let. Připomínám, že Vítěslav Nezval končí své verše slovy: Mladý je každý komunista. A já dodávám: Mladý je každý zvolený politik v Evropské unii, pokud je mu méně než 40 let. Jedna mládež, jediná Evropa. Tak se jmenovala nedávná debata europoslanců ve Štrasburku. Pokračuje tak politika Mládí vpřed. Politika, kterou bruselští a čeští politici a úředníci vytvářejí za naše peníze mezigenerační příkopy a snaží se štvát mladé lidi proti starší generaci. Nevěříte? Podívejte se na klip kontaktní organizace pro dialog Evropské unie s mládeží. Doporučí vám je oficiálně internetová stránka Unie s názvem Evropský portál pro mládež. Takže jak vypadala pozvánka k volbám od tělesa, jehož součástí jsou i Česká ministerstva školství a vnitra. Mrkněte. Mladé zvali za naše peníze k volbám s úsměvem. Když ale došlo na účast seniorů, úsměv se obrátil v hořký šklep. Tady to je. Zatím to vypadá tak, že mladí se k moc nehrnou. Naopak nejčastěji chodí volit lidé, kteří mají zkrátka jiné volební preference. Prostě seniori voliči jsou pro Unii problém. Patrně proto, že jsou mnohem méně manipulovatelní a mají svou vlastní životní zkušenost. Ale pozor, Unijní faleš bezpečně rozpoznají i mladí. Znám mnoho lidí, kteří se tváří vážně a horlivě pro unijně, ale ve skutečnosti se nad hloupostí Bruselu baví a z unijních dotačních programů si dělají cestovku. Mezi sebou pak soutěží, kdo dostane nejvíce eur za co možná nejhloupější projekt. A mají pravdu. Někdy se zdá, že čím hloupější projekt, tím více peněz a tím méně kontroly z Bruselu. Ale zpět k unijní snaze vrazit klín mezi generace. Pokud je o to, koho volit, opět platí unijní mládí vpřed, které jsme my starší v dobách socialismu slyšeli mnohokrát. Panáček se jménem Pan Evropa hořce lituje, že se málo mladých lidí v politice angažuje. A opět střídá úsměv a hořký šklem. Navzdory zlepšení situace oproti dřívějšku se ve veřejném prostoru mladých lidí angažuje jen zanedbatelné množství. Na volených pozicích pak nemá kdo jejich zájmy zastávat. Do jiný dokáže nejlépe říct, co mladí chtějí, než sami mladí? A na tom, aby se mladí lidé pouštěli do aktivní politiky, Brusel intenzivně pracuje. Jste mladí politici, kterým ještě nebylo 40 a chcete dělat velkou politickou kariéru. Pak jste asi promarnili velkou politickou šanci. Až do začátku dubna totiž byly otevřeny přihlášky do dalšího roku programu pro mladé zvolené politiky. Podmínky jsou jednoduché. Musíte být demokraticky zvolení v jednom z členských států Evropské unie a mluvit anglicky nebo francouzsky. Ponechme stranou, že Unie ohraničuje mládí 40 lety, tedy věkem, který byl ještě nedávno podle sociologů věkem střední dospělosti. Pokud Brusel podmiňuje přihlášku demokratickým zvolením, pak se nabízí otázka, ve kterém členském státě Evropské unie jsou mladí politici voleni nedemokraticky. Uchazeči budou vybráni na základě genderové vyváženosti a politické a státní příslušnosti. Ovšem, zde není jasné, jak bude posouzení na základě genderové vyváženosti vypadat. Víte proč? Uchazeči totiž ve vstupním dotazníku nezatrhávají pohlaví, ním brž gender. A gender podle Unie může být žena, muž, anebo jiné. Ale jaké jiné, když genderových identit je několik desítek? Obávám se, že mladý čtyřicátník ze Suché lozy nebo 39-letá juniorka ze Žďáru nad Sázavou budou při vyplňování dotazníků nutně zmateni. Uchazeči musí v dotazníku také seřadit své politické preference. Na výběr mají ze tří možností. Za prvé, přiblížit Evropu občanům. Za druhé, budovat odolné komunity. A za třetí, prosazovat soudržnost, co by základní hodnotu. Smyslem je nadějnou mládež do 40 let propojovat, diskutovat a přispívat k cílům Evropské unie v oblasti změny klimatu a uhlíkové neutrality. Takže žádná konkurenceschopnost, žádné zvyšování životní úrovně nebo žádný tlak na kvalitu vzdělávání. Jenom více komunitní Evropy a zelené masáže. A europoslanci tak ti na mládež sázejí. Já tedy očekávám, že Evropský rok mládeže povzbudí mladé lidi, aby se více zapojili, využili příležitosti a že také francouzské a české předsednictví dá k tomu tuto příležitost. Očekávání lidovkyně Šojdrové se evidentně plní. Do letošního ročníku se přihlásila například Pirátka a ostravská zastupitelka Gabriela Macečkova. Je jednatelkou společnosti, která nabízí moderní a elegantní vaporizaci konopných extraktů. Pirátka Macečková o sobě prozradila, že cituji, v mladistvém věku začala pocitovat uvnitř sebe vzdor proti systému a začal se jí aktivně formulovat cíl. A ten cíl je aktivně ovlivňovat politiku. A tak skutečně činí. Například Loni iniciovala průvod na podporu potratů v Polsku. Jasný názor má Pirátka Macečková i na energetiku. Bez plynu přežijeme, Prostě si doma oblečeme bundy a vodu si ohřejeme na vařiči. Ovšem, zda půjde o plynový, elektrický nebo lihový, tak to pirátská zastupitelka neupřesnila. A rozhodně necítí, že by její generace byla ve sněmovně zastoupena, což je prý mimo jiné dáno i koalicí pirátů se starosty, kteří pirátskou mládež přeskákali. Kandidátka do programu Mladých zvolených lídrů Gabriela Macečková dlouhodobě bojuje za legalizaci konopí a své čtenáře na Twitteru sdílně informuje o tom, jak se právě cítí. Povzbudit mladé lidi, aby se více zapojili, chce i česká europoslankyně a členka KDU ČSL Michaela Šojdrová. Ta nedávno v Bruselu dojatě zaspomínala, že když jí bylo 18, tak o Evropské unii jen snila. Ze zkušenosti, kterou mám, vím, že mladí lidé považují Evropskou unii za samozřejmost a je to tak správně, ale patřím k té starší generaci a když mě bylo 18 let, žila jsem za železnou oponou a o Evropské unii jsem jenom snila. No, nevím. Paní europoslankyni Šojdrové bylo 18 let v roce 1981. Tehdy neexistovala ani Evropská unie, ani jednotný trh a ani euro. A takzvané Evropské hospodářské společenství mělo jen 10 členů. Ale pokud ty mladí skutečně leží na srdci, pak by se měla ptát, jestli dnešní mladí skutečně sní o Evropské unii. Tedy o té unii, která jim zakazuje auta, zdražuje energie a omezuje svobodu slova. A nebo jestli spíš sní o světě, ve kterém budou moci svobodně žít.